Můžu, můžu? Můžeš. Takhle to je dobrý, jo? Jo. Takže teďka se zeptej, můžu? Mohu. Odpověz. Ano. Tak počkej, háže. Tak, hoď. Hoď. A pod. A hnedka písni ke mně, hnedka, jo? Nastav ruce. Pus. Dobře, dej k noze hnedka. Posadí, dej dobrotu. Já už točím zase hazečku tady. Připravená. A teď počkej díl, protože já teď budu točit i ten úžasný hod. Takže se soustřeď dobře. Dobře. A pod. Teď natočíme ty... K noze! Udělej krok dolů a jdeš od té kachny, tak. Teď tady natočíme nějakou vlnu. A je to tam.